Ahoj kluci a holky, Vánoce se už blíží a Česká fotbalová asociace si pro začínající fotbalisty a fotbalistky připravila nad 5000 fotbalových balíčků pro kluky a holky narozené v roce 2011 a 2012. No a aby se všechno stihlo do Vánoc předat, přišli jsme jim tady s Alexem pomoct. Než ale vyrazíme, pozvali jsme si sem Filipa, kterého chceme odměnit za krásné gesto. Maminka Filipova kamaráda než stihla o balíček zažádat včas a tak se na jejího Jirku nedostalo. A když se o tom právě Filip dozvěděl, rozhodl se, že svůj balíček věnuje právě Jirkovi. Ahoj Filipe, tak my ti tady předáváme tvůj fotbalový balíček a asi máš rád fotbal, komu fandíš? Já fandím Slávii. Slávii? A co říkáš na jejich výkony teďkom v Lize mistrů i v Lize? Říkám, že jsou hodně dobrý. Já to ještě nevidím. Prosím, kluci, jedna, druhá. Tak koho tam máme dál? Teď pojedeme za Honzíkem a Tereskou. Těšíš se? No, já se těším moc. Našla jsi někdy pod stromečkem fotbalový dárek? Tak je to už delší dobu, ale našla jsem pod stromečkem jednou úplně nádherný dres Davida Beckhama. Tak uvidíme, jak se jim bude líbit ten náš. Právě jsme přijeli do Chrášťan, kde by měl bydlet Honzík. Tak schválně, co budeme balíček říkat? Dobrý den. Dobrý den, ahoj. Ahoj, já jsem Markéta, těší mě. Já jsem Alex, ahoj. Já jsem Honzík. Slyšeli jsme, že máš rád fotbal, za koho hraješ? Za FC Zlín. A Ježíšek ti tady přinesl jeden dárek o něco dřív, co myslíš, že v tom bude? Míč, pak nějaké oblečení a už nevím dál. Je tam všechno, co by měl správný fotbalista mít, tak se, my ti to tady předáváme a koukni se, co ti Ježíšek donesl. Flaška na tréninky. Míč. Co tam ještě? No teda. Nějaký album. Vezmeš jim to ukázat do kabiny? Jo. No teda, dres, nejlepší jo. Nejlepší nakonec. To nejlepší nakonec. Honzíku, my ti děkujeme a třeba se někdy uvidíme na hřišti. Užij si dárek. Děkuju. Dobrý den, já jsem Markéta, těší mě. Byla jsi hodná? Jo. Jo, takže si ho zasloužíš určitě. Jo. Máš krásný dres, co máš za dres? Za fotbal. Tak tady ti nesu ještě jeden dres. Je tam, taky tajemství, to se pak podívej. A ještě tam máš spoustu jiných dárečků. Marvin se nepodíval. Tak co, vypadá to, že jsme jim udělali radost. To teda, vypadali nadšený. Doufám, že se jim bude balíček líbit a hlavně, že se jim bude hodit při fotbale a že u toho zůstanou. Tak šťastný a veselý. Šťastný a veselý.